Takže čau, čau, se jsem stěla, vítajte u dalšího dělce Swords and Sanders Emperor Zion Maximus and Classic Edition. A pojďme na to. Dáme si znovu našeho gladiátorka. Myslím, že to je tenhle ten. A to nebo tenhle ten, sakra! To nebyl tenhle ten, to už jsme šli úplně ty čtyři, sakra, já nevím, kde to jsem já. Ale to je má žen. Pome! Proč on tohle to posadil? Proč on klasik? Co nikomu nepovedal? A počkej si pak těm okamžitě. To je Redux. Dáme, já chci na tohle dostat. No. Můžeme jít na to. Tak se budeme pokračovat. Takže, chcím se, co jsme zde koupit. Mám 4000 goldů. Goldiásku. Mám si koupit tuhle tu military, ale to se mi neuplatí, jen 5, ale to stojí 2 tiaček. To se mi vůbec neuplatí. Je tak lepší zbraň? Asi jsem si řekl koupil, no tak... Na co dělat, jdeme na další turnaj? Jo, chopeme! Gladiata, gladiata, gladiata! Chopeme! Možná bude počuť! Výborně, pojďme dělat. Ne, nespí. Co si spíš? Pojďme. Máme všetko do strengtha, tak možná bude kurva počuť. Ja bych si vylepšil Libo v Lion, to je výborné skill. Veď ja platí i ninjovi, to ide na diálku, takže. Máme prvý, kurva. Takže čakám, že to video bude extrémne dlouhé, takže. A nevím, co jsem tohle video podal, nebo doufám, nebo já jsem si musel odinstalovat ten mobizem, aby jsem zase dal, takže nebudu s tom problémy.
Gladiator, to koľko má resist. Tak to vedete 2 metrov. No sa vás bojím. What the f... Spím. Mám tu small allow drilling. Poď! Oh! Čo mi dal za kvít? What the fuck? Pim. Tohle si neměl dělat. SP. Gladiator! Takže, Evil Ninja. Tak. Evil Ninja, takže, ok, já chytím. Behold, the next arena champion. Ano. What a... Ty jsem sapeň, ta moje trále, se růzka, to bude to toho pokončit. No tak to si nemysl, to, to by jsem... We who are about to die, salute you. Můžete utěkat, takže... To nedáme. Já už vím, že to nedáme, to bylo se si ťahky. Jsem stovky mi dává. To je šílené. Mám je to Tak a tebe blížim. No place for the week, chapter 3. To už jsme za druhým bossem a to bylo len 9 minut, wow. To bylo fakt rychle. To bylo mě nebo, jdeme si tu standard titule. Dá se to jen dělat velmi kletky, ale ne. Co by se potmáli. Wow, to je taktikrit. Hoj, dobře, že to nebrafu. Musím vzat do toho útoku, do ataku. To jsme spať. A, ať jde,
Lepsza stamina. Mister un boy do tak same. Lepsza Mister Ape of Lions. No nie ubraska nie wiemy co dla kogo. A my idziemy alfie. No na wodzie, bo tam ja już mamy zeszłą tunę, tu je dalszy tunę. Bo moglibyśmy się kupić nową zbroję. Mamy 12 daczek. Mam tu pewną blackjack. Dobra, mam tu pańską Mystic Small Heaven from the Galaxy. Maximum Zero. Item sold. Wiecie? Ten sam się lepszy. Kupię na sobie. Item purchased? Ano, item purchased? The magic shop. Mystic gadget, brother. Item sold. A czego ma się swój? Item enchanted. Srać, jej co sobie dzieje? Item purchased. Sypa poczako, a po my tu lubimy sobie ziemię nigdy. Bo sobie wyjdzie to proszę. Nie dostać ma na dyszkę, co się chodzi. To trochę wyjdzie, to nie to lubić. Lepszy co, to sobie już nie kupimy, to jest horszy. Adjustan helmet. Mam tu akurat Adjustan vest, to się już nie płaci. Item purchased. Item purchased. A to jest Adjustan za 8 kg. Item purchased. Item purchased. A ja myślę, że już można wziąć 8 kg. To nie było takie, co było to tanie. A ja proszę, jesteś się pięta z bikapy jako Zizek. Jak myślę z bikapy. Dum. To się nie miało być. Ja to co było? Ja to wiem było. A teraz nie przestałeś. No są sekretne. Okej, a po me. Dobre, to bude rýchle a neospadlo to nebudem. Aby ste to mali celkom pekne. Já musím zemřít. To jsem nezomal ani toho bossa.
Eu não vou avançar para um objeto. Cuidado. Поměňte. Fakt včas batu není to, mám pozupce. Ale to malé z toho jeho vzpělovené. A 20% armů. Wow. Pojďme ďalej. A to tu najpokračujeme. Konečně, dělej. Takže Sebastian Strecht. Stretch. You are new famous. Jsem populární. Lidi je tady Stretch. Já nevím, co to ani kurva znamená, že se tam je Google prekladač. Prekladač. Já nevím, že to vůbec není jako od věcí. Nevím, či to je větanština. Slenč? Dobré. Takhle dáme tu samozřejmě angličtina, takže dáme tu s, to je to č, stretching, co? Stretching, stretch, stretching, stretching. Co to kurva? Jaké stretching? Ok, to nevím, co znamená. Stretchovanie. Ja to nechci. Máme hit. The Buffon. Buffon. No. Galloping Ghost. No. Writing. Sebastian. To chci. Dome. Ďalej. Mighty Smash. Máme ďalej. Posledný. Máme na to. Takové, posledný si byl. Teda hudby vypíjade konečně, ale tak mi to půjde lepší. Ok, já nechci tak potom to nebude asi, ale tak bude to nechci znamenat tak dále. Tak jak si to bude, tak nepozvátě. Já za to neprosím, si to pozvá video. Pozvíte, kdyby se toho konca! A jako si to chce dělat? Jau? Volejka. Proč
Teďka jsem mis. Mis. Konečně. Na gladiatore. Sem steonia. E se non sono io di la cosa che posso dire la voi avete conosci se o sabio campione alle che gioco che gioco posso essere e go do spike. Behold the next arena champion. Faz uma pet. Он видит всю як ебеке говадо. Tak tohle bude špatné, Tome. Since the onions defeats you. Tohle. Thou hast died. No, that was rubbish. Čemu se Goldus ostatil? You have risen from the grave.
stuff. Myslím, že jsou better bits. Pojďme si, pojďme si ještě zabít tohto gady a toho kokotova. Jeho Ninja Ghost Champion! To je ven, to si já nevyslím, kápo. Bude to fun, jestli to nevím. What the fuck, football. Tam bylo 50, to čo to má za vány? 50, wow, na stovku. 100. Nope. Nemám tak bude utíkat do tamtej strany. Opova se. Utíkate. Kurva. Já nedám pěsto. Když se tady někdy to komu. Thank you.